Nazdar lidi, vítejte zpátky u Empire of the Underground. Jak jsem sliboval, tak se podíváme na tuhle hru do detailů, do dalších modů, jelikož nám tady vývojáři ještě nespřístupnili další kampaně, další mise v té kampani, tak udělali ale prozatím něco jiného, a to je Free Play nebo Battle Arena. Plus Alpha Demos Levelage, ano. Dneska se podíváme na ten free play. Co to vlastně vůbec je? Já už jsem to samozřejmě zkoušel, takže zkusíme nový. Jak se budeme jmenovat? Asi klasika. Jasně. Vlastně CT, to vůbec. Tak, Colony Species. Black and Wood End. Můžeme nechat Black End, ne, Wood Enty. Mapa jsou akorát duny a naše klasický minometný a nebo rapid fire. Já pojedu zase rapid fire. Difficulty, takže nějaká obtížnost. Scale with colony, choose wo. Game process. Já to nechám asi na tuhle základní. Beach, put, jasně. Jasně, jasně. Co, kolik time den? Jo. OK, takže. Plus, dají se tady nastavit. Samozřejmě i různý typy těch animáků, takže broučci, malí plážoví broučci, velký, tygří broučci, kraby, pavouci, housenky a podobně. Já to nechám tak, jak to je. A pit farm, dead fish, jo, rybičky, ty já. Tak. No a jdem se na to podívat, co to vůbec je. Jo, ještě jsem tady mohl zaškrtnout, aby na mě i útočili. Ale by to pak bylo takový složitější. No ale budiš. Na první pohled to myslím, že bude stačit, myslím, že to bude unikátní, že to bude zajímací. A jakmile se to načte, tak. Tak, no a jsme tady. Klasický hnízdo, klasický královna a nějaký celé tři dělnice, tady tudy se leze ven. Je tu něco, no není tu nic, co by se dalo tady. Ale je jídlo. Brouk. A moc toho fakt není. Jeden, hele, tady je kus jídla a tady. Tak, vlevo nebo dolů, tak jdem dolů. Důležitá věc, jako vždycky, prokopat se k nějakému tomu dlabanci. Tak, dvě ze tří dělnic makaj, kde se faká ta třetí, ta se stará o královnu, OK. A nějaký typ. Jo, ono to tam dá ještě nastavit, jo. No, možná příště. Tak, jo, zároveň se tady může udělat rovnou i nějaký ten sklad toho jídla. Asi ho udělám tady dole. Takový malinký. No, a co by nezaškodilo, tak rovnou vybudovat nějakou tu komoru pro nějaký naše první ne dělnice, ale vojcly. Protože půjde se ven. Jo, kapacita. Workru, jasný. Kapacita arma, tak. No, vykopali jste toho hodně, holky. No, já vás potřebuju tady.
Jo, to je další novinka, která tady po tom updateu přibyla. Už se ukazuje jakoby cesta, kudy to mají naplánovaný, kudy poběžej. Grafika, no. Grafika je pořád stejná, mi přijde. Tak. A přivedli Wood End. Přibyly tady nový značky. Tady to je prosím pěkně teď novinka pro... No. Moment. Tohleto. Tak. Dělnice, klasicky kladívko. Abys to nepletlo, tak... Moje střelecký, moje rapid fire, ty mají... No, klasika zaměřováč, no a... Melee, takže tanci, ty jsou... se zkrátkou mrním. No. Hned je v tom takový lepší přehled. Už se v tom nestrácím. Jako obvykle. Když ono se na to člověk časem zvyknul a pak byl absolutně v klidu. Zároveň to ale ukazuje i jakou to má kapacitu. Takže tady to potřebuje 0,5% populace. Ten žádná celá 6, no a dělnice jedno, jo. Takže to znamená, že můžu nějakých... Teď jich mám 7, no 100 dělnic maximálně. No, bude stačit. Tak. Tady to je všechno, zpátky sem. Ano, jeden druhej. Vyzbíráno. Tak, vzhůru sem. Nic není, ty tady jak už nemáš sapra na práci. Tak, jeden, druhý, jeden. A asi rovnou můžu začít dělat i ty, když už na to i mám. Aspoň jedno. This colony must remain small for now. Aha, tak už nemám. Jo, on se udělal ten. Pohodě. Pohodě, v klidu. Jednička to se o to postará. Jop. Tak momentálně utočí dělnice. Je, to je bomba. Se mi tak líbí. No ještě k tomu ta stylová hudba. Dělej. No. A čekal jsem, že to bude trvat tak dlouho, ale tak budíš. No, nemít ty tanky, nemít válečníky, tak je to, tak to můžu skipnout a jít, já nevím, do hospody na pivo. Hmm.
Ale jo, ještě jeden zase vejde, na to taky zbyde. 10, no. Jary dary dá, no a to je vše, přátelé. Takže co dál? Tady ty dva. Moment. Momentík. Tohle to ne, nejdřív povolám posily. Tak, šup a ještě vajíčko. Tak, je to správný. A už tu jsou larvy, kukla, druhá, třetí. Ať to udělá prsk. No a jsou tam všechny tři. No. A jak to tři? No by to mělo být šest, ne? Snaď. Předpokládám čtyři. The battle has begun. Jeden, druhý. Jasný, s tím se počítá. Cajk. Však oni nerostou. Tak, tohle vyzbírat. Kůry tudy, semhle. Tak, tady má sem. Takhle, ať to má nějakou fazonu. A tam je sbíráme onem. Tak. Byste mohli taky rovnou, když už jste tady, ne? Tak ne, no. A toť vše. Tady je něco, ale není tam žádný kus jídla. Tam se podívám někdy v budoucnu. Tady to jde. Tak, no jo, žávasci tady. Tak, všichni zpátky. Všichni ke královně teda. Cestičko mám vybranou teda absolutně křivě. No což. O, tak myslím si, že to bude horší. Jedna dělní. No ale moment, vedle, takhle to chci. Ne, dělnici, ne. Ah. Nice. Je, pohodička, krása. No, a ještě zbývá tady poslední tři.
Takže to vezmu asi někudy tudy má. Tak. No, hele, já můžu upgradeovat, já můžu vylepšovat sklady rovnou, asi. Vylepšit jeden, druhý, třetí, čtvrtý. To moc nestojí. Pátý, šestý. Tak. The ants must defend themselves. No, něco tu bylo, ztráty, něco tu bylo, ztráty, ale nebylo to tak hrozný. Není to vůbec ní, není to vůbec špatný. Tak, tohle se vyzbírá, můžete rovnou sem ještě. Pro tohle. No. A to by bylo. Takže. Asi to vezmu možná přes... Ale jo. Nikdo se mi nebude divit, když to vezmu přes pižírnu. Vy se vraťte. Hezky. Tak, Azur na povrch. Začali jsme ráno a kde jsem? Tady. Novida. Jo, ona je tam nějaká skála, nějaký kámen. OK, OK, OK. Tak. Nebo není? No jo, je, to je, je. Nějaká ryba? Ne. A tady se to pere. A kam vylezli krabě, takže je noc. Tady má pavouk doupě, no potěž uště. Další pavouci. O, hezký, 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 hezký. Tady se to loví i všechno okolo navzájem, takže ty pavouci jsou docela užitečný. Hele, já si snad udělám... A to není vůbec blbej nápad. Mám jídla dost. Tak. A jaký dělnice? This colony must remain small for now. Food is too scarce to support greater numbers. 6-7 a je to. Ne, pavouka ne, pavouka ne, pavouka ne. Pavouka ne. Tak tohle asi nedopadne dobře, jelikož tam vůbec žádný jídlo. Jo, ten se špajcnul.
prejsnúť, takže ty ho snaď uklovou. A tady se řítí krabi. Tak a teď to vyzbírat. Honem. Hele, ryba, 1065 jídla. A nějaká cizí kolonie, ne moje. Bude by moje. Ne, to nejsou moje. To vůbec nejsou moje, ale... To nechci. Tohle chci a první upgrade tady je možný. No takhle. Tak, pavouk je zpracovaný. A co mě zajímalo, odkud na mě útočí. Ploštice, tady sbíráte. OK, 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 tak. Osm jich tam snad dojde. Tak od, jo, odsuď. No takhle pozor, to je jiná. Teď když už vím odkud, no tak... Že bys tam dal vlíct. To asi ještě těžko, koukám. Jednička nezbírajte. Hezky sem. Hezky domů. No a tady se to musí rozšířit. Klasicky. Protože už to není kam dávat. Yeah.
tu 8 minut potmelu. Šumare, ten veliký, fuj. No, krásno, ještě je toho prcek. Nech mě bejt, tady je. A jsou dva, tak s tím něco dělejte, proboha. A jich se stejně nedostanu, tak... Vojka tady může zbíhat na hubičky. A on jako odešel, nebo co udělal? Povýšíme. No, a je po něm, ty vole, 109. 109 jídla z takového malého caparta. Jsou tady 4. 4. Ty asi ještě neudolám. Ale tady berušky konečně tu znázornili. Ty mšice. Has begun. Ježiši, to je nějaký útočník. Půj po tvojáku. No. No tak pojď, pojď. Jeden, druhý, čtvrtý. This colony must remain small for now. Food is too scarce to support greater numbers. No. Se neprojde jen tak. Jo, takhle, tak proto nejde... No, stůj, zpátky. Zpátky, co děláš? Must protect the queen. Pomoc, zpátky. Přesně takhle to má fungovat. Všichni zpátky a vraňte královnu. Must protect the queen. Mm-hmm.
Yep. Tak, skvělý. Další. Tohle bude těsnota. Tak tohle je konečná. Nemám dělnice. Jídla mám dost, ale nemám dost dělnic. Takže ano, i takhle může skončit free to play. No teď se vidí když ty. Nádhera. Já vím, je to smutný pohled, ale tohle je život. Takže tímto já se s váma pro dnešek rozloučím. Díky vám za pozornost a příště se podíváme na to znova, ještě jednou a mnohem líp. Díky za skliknutí, nějaký komenty potěšej, odběr a like. Jako vždycky. Díky a čau lidi.